Dobrý den, milí přátelé. Myslím, že je velice důležité zabývat se otázkami o tom, jakým způsobem využíváme energetických zdrojů na všech možných úrovních. A také myslím důležité zabývat se tím, jak to zařídit, abychom co nejméně parazitovali na tom úžasném organismu, kterému říkáme Matka Země. A tato informační kampaň Velká výzva se právě těmito otázkami všemi zabývá. A proto já ji velice rád podporuji. Budeme šťastní, když se s ní seznámíte i vy. A budeme věřit, že se také díky této kampani podaří změnit to, co je potřeba změnit. Děkujeme.